Sponzor pořadu je Svět oken, největší regionální výrobce plastových a hliníkových oken pro váš spokojený a komfortní domov. Sponzorem pořadu je zásobování teplem Vsetín akciová společnost, váš spolehlivý dodavatel ekologického tepla. Člen skupiny MVV Energie.cz. Sponzorem pořadu je společnost JC Metal, tradiční český výrobce a distributor kvalitních upínacích nástrojů a svařovacích stolů. Ono to byla i trošku zhoda náhod. Myslím si, že v té době, když ta nabídka přišla, mě bylo kolem 30 let a v té době většina těch hráčů myslela spíš na nějaký konec kariéry. Dneska je to trošku jinak, dneska ti hráči hrajou třeba i do 40. Takže byla to taková nabídka, kterou v první fázi jsem moc nebral vážně. Říkal jsem jo, popřemýšlím o tom, jak to bude dál se mnou, jestli budu hrát ve Zlíně, nebo měl jsem spíš jako, že takovou představu, že bych chtěl ještě do zahraničí. Bohužel ta nabídka nějaká nepřišla, nebo nebyla taková adekvátní, nebo taková dobrá nabídka, která by se mi líbila. A nakonec jsem kývil na nabídku v Setině, když jsem nebyl 100% přesvědčený, že to bude to pravé. Ta první sezóna byla dost složitá z hlediska doplňování toho kádru, protože byly nějaké představy o doplnění kádru. Co měl Roman Zubík, nějaké plány, tak trošku jsem byl skeptický, že si ty hráče tam dostane. Nakonec přišel tam Roman Čechmánek, který v té době hrál za Hodonín. No a přišli tam kluci, kteří nebyli chtěni ve Zlíně, kteří prostě měli volnou ruku si vybrat angažmá, a ti kluci, protože nás bylo, to tak si promítnu, kolem 10-12 kluků, kteří vlastně tvořili, dá se říct, půlku toho mužstva, tak si myslím, že ta síla potom toho, že chtěli něco dokázat nebo přesvědčit ty funkcionáři ve Zlíně, že udělali chybu, že je pustili. To byla ta sezona, co jsme získali ten titul. Byla to i tleska toho štěstí, které v první fázi, když nám dal Zlín gól z offsideu, tak myslím si, že se to nějak tak nahoře, nějak se to tak vyrovnalo, aby to bylo spravedlivé, tak nám asi nechali ten puk v té kaluži, ale samozřejmě byla to i chyba obránce Kovalčíka, jo, ale ne nějaká úmyslná, bylo to tím, že opravdu ten puk se tam zastavil a jsem toho využil, a když jsem se potom díval na tom videu, tak toho místa, co tam měl kameš mezi nohama, taky moc nebylo, takže to bylo opravdu jedno štěstí vedle druhého. Já myslím, že Horst byl takový strůjce, že to zastřešoval tím, že dával ty kluky dohromady z hlediska povahových, že si tam vybíral kluky, kteří by mu tam pasovali nejenom herně, ale i povahově, aby opravdu ta parta byla taková, jaká tam byla, že ty kluci se nezáviděli jeden druhému, ale pracovali pro ten tým. A to si myslím bylo rozhodující prostě v tom Vsetíně začátku, že tak i když tam nebyli třeba úplně top hráči, dá se říct, třeba půlka toho mančaftu, tak takovou tou zarputilostí a bojovností prostě ten mančaft šlapal. Byla tam výborná parta, bylo to takové domácí prostředí, jo, ten stadionek byl malý sice, ale pořád byl plný, jako těm hráčům se tam výborně hrálo jako domácím, a naopak
ty hostující, co já mám zprávy, tak neradi tam jezdili, protože věděli, že v tom Vsetíně málo kdy se podaří jim vyhrát. Já jsem ho věděl až po několika letech, až ten Vsetín byl vyhrazený, pak jsme to nějak tak probrali s klukama a oni to sami jako říkali, že tam nechtěli jezdit, protože věděli, že na 90% tam nemají šanci vyhrát, takže jinak ta cesta byla dlouhá, jo, když to vezme z té Prahy, nebo je třeba jít do Litvínov a tak dále, Vary. No a když tam přijeli, tak zjistili, že ta šance je malá, tak to sebevědomí jich nebylo určitě takové, kdyby tam přijeli a měli tu šanci 50-50. To bylo místo, které bylo opravdu našlapané, dá se říct, evropská špička v té době, bych si dovolil říct. Že tam byli hráči, kteří byli v národním mužstvu, nebo bývalí hráči, kteří byli v národním mužstvu, takže opravdu ta konkurence tam byla obrovská, ale potom se mi někteří, samozřejmě ti hráči chtějí hrát pořád a když jsou 4-5, tak těžko se to nějak tak formuje, tak aby všichni hráli přesilovky, všichni hráli oslabení a možná, že po konci už, říkám, ti hráči, někteří byli takoví jakože otrávení, že nehrajou a tam to mužstvo si myslím, že stagnovalo trošku. Podívejte se, Sparta, kolik do toho dávala peněz za ty roky, možná daleko víc než Vsetín a podařilo se jim to, myslím, jednou za tu dobu toho Vsetína. A myslím, že to není úplná jako správná formulace, že byly peníze. My ten první určitě rok, dva, ty peníze nebyly tak obrovské, jak lidi si mysleli a tomu se to hrálo dobře a bylo to prostě o tom, že ti kluci chtěli něco dokázat a cítili takovou tu podporu ze všech stran. Tak byla to nejlepší reklama, já si myslím, že nejlepší o tom může povídat sponzor, když jsme měli sponzor Dadáka, který do toho dával nějaké peníze a nebylo to málo. V té době, když jsem se bavil s manažerkou Dadáku, tak říkala, pro nás to byla nejlevnější reklama, daleko levnější, než jsme dávali do televize. Protože byli pořád vlastně v televizi, tenkrát se vyhrávalo, že hrálo se play-off, takže firma Dadák z toho hodně profitovala. To já si pamatuju, jestli tam byly nějaké nabídky, ale já jsem stejně o tom neuvažoval, že bych odešel do Vsetína, protože myslím si, že ta parta a všechno kolem, co bylo v té době, ta euforie, fanoušci vsetínští, kteří byli neskuteční, jo, i dneska, když jdu na ten hokej, tak jsou furt stejní, takže klobouk dolů před nima. I z toho důvodu jsem nechtěl opouštět Vsetín a chtěl jsem pokračovat dál. Jsem to vlastně prožil v roli trenéra, který zachraňoval to mužstvo od baráže a nebylo to příjemné vůbec, byli to, protože jsem začínal úplně s tou trenérskou kariérou, tak to nebyly příjemné věci a bylo to úplně co jiného než z pozice hráče. A jsem rád, že jsme to zvládli, ale zase můžu říct, že to bylo jenom tím, že to mužstvo drželo při sobě a že opravdu tam byli hráči domácí, kteří chtěli tu ligu tam udržet. Já jsem potom odešel na Slovensko, ale připravovali jsme se na tu sezónu a pak jsme se dozvěděli, že prostě bylo to mužstvo vyřazeno, tak samozřejmě pro nás to bylo obrovské zklamání, a protože nám bylo nějak ujišťováno, že to mužstvo nebude vyhozeno, že bude pokračovat dál. O to víc pro ty hráče a i samozřejmě pro nás, pro trenéry, to bylo smutné. Teď z této pozice nemůžu říct, jak to přesně bylo, nebo jestli opravdu ty důvody, které byly, jestli byly dostačující k tomu, aby to mužstvo se vyřadilo. Ta kauza byla trošku složitá. Já jsem úplně do toho neviděl. Nám bylo jen oznámeno, tak proč ty důvody, ale myslím si, že z mého pohledu asi ty důvody nebyly dostatečné k tomu, aby takové mužstvo bylo vyřazené. Já tam mám kamarády, nejenom mužstvo, ale i mimo hokej, takže rád se tam vracím
i za Kustodem, za Tesaříkem, jo, za Radimem Tesaříkem, jo, tady jsme hráli tady ve Zlíně, takže on těch lidí je tam víc a zase na druhé straně, když tam přijdete, tak ti fanoušci prostě nezapomínají a jsou velmi příjemní a jsou, je vidět, že pro ten hokej zase žijí a že chcou, aby se to vrátilo, aby to prostě do těch kolejí, co to bylo, aby se to vrátilo co nejdřív. Šance je vždycky, je to těžké dneska přes tu baráž opravdu, to musí být silné, musí si sednout všecko tak, aby to prostě fungovalo. A v dnešní době možná takový problém, co za naší dobu nebyl, že opravdu nejsou hráči a je to vidět třeba i v těch národních mužstvech mládežníků, že ta základna členská jenom tím počtem hráčů, že se snižuje a že potom ten výběr těch lepších hráčů nebo těch aspoň těch průměrných je daleko těžší, než to třeba bylo, když my jsme tam začínali. To, jak ten hokejový život šel, samozřejmě pěkné vzpomínky mám na začátek tady ve Zlíně, když jsem 18 tady začínal, dostal jsem šanci, jo, pak se to nějak vyvíjelo, krásné roky byly, musím říct, v Jihlavě na vojně, kdy vlastně jsme nebyli na vojně, jsme byli u vojáků, když jsme hráli hokej, tam byl taky velmi silné mužstvo, velmi dobrá parta, no a pak to byla ta třetí část a to byl ten Vsetín, kdy ta éra toho Vsetína ze všech hledisek byla opravdu výborná. Na to, jak to vypadalo začátku, tak maximálně vydařené angažmá, jakože ze vším všudy, říkám, zázemí, fanoušci, jo, co se týče funkcionářů, co se týče hráčů, nemůžu říct špatné slovo, až teda na ten závěr. No. Sponzor pořadu je Svět oken, největší regionální výrobce plastových a hliníkových oken pro váš spokojený a komfortní domov. Sponzorem pořadu je zásobování teplem Vsetín akciová společnost, váš spolehlivý dodavatel ekologického tepla. Člen skupiny MVV Energie.cz. Sponzorem pořadu je společnost JC Metal, tradiční český výrobce a distributor kvalitních upínacích nástrojů a svařovacích stolů.